ty vole, toč! Leď! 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 Ty vole! Jo, jo. On to hlavně nemachruje, neroztřískej. To je dobrý. Budeme mu to říkat, že už to nehodí. Kdo říká? Už ne. Ale je to dobrý, takto. Můžeme zkusit tu druhou, jestli chceš. Každý si dáme dvě, to bude nezhaslá. Nezhaslá. Tak přistaň, dáme druhou. Jo, ale to je pěkný, tyjo. Tohle. Vůlí? Jo, jo. Ty vole, neběží sem? Ne, ne. Tak jeď, jeď, jeď! Ty vole, ty si dáš ze mě prdel, ne? Ty blbče, leď! Leď! No ty vole! Na! Na! Nelítej rychle, nebo ti to vyto. A furt lítej trošku nakloněnej dopředu, ať nevylítne. Už nehoří. Hoří, super. Hele, a nepřehání to z rychlostí, jo. Ať to zase vidět, ty vole, super, hoří to jako píča, ať smrdí to ještě růz. Pojď ty vole. Bacha, jdou lidi. Klid, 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 klid. Není to vidět, když letíš rychle. Jsou tam dráty, vole.